krásně by vyhrál. Tak tak parádní, koukejte krásný počasí, koupališťátka, děcka spokojený, takže perfektní. Super. Fajn zábava pro děti, neměli moc možnost trénovat, tak si to teď tady aspoň vyzkoušej, už se trošku připravej na příští sezónu, že tak nějak budou moci začít. Tak. Zatím je to dobrý, vyzkoušel jsem toho dost a asi ještě vyzkouším. Zkusil jsi si jaký některou z atrakcí? Ne, chystám se na to. Co chvilku jsem přišel, ale chystám se. My jsme tady holky z Liberce, nás tady je 6, a tak jsme hráli proti sobě, jsme zahráli na počkali. Jaký máte vztah k házené? No, já už hraju 6 let a mám jí hrozně ráda, což mě taky baví. Já hraju házenou asi 4 nebo 5 let a furt mě házená baví a doufám, že to budu dělat ještě dlouho. Dnešní akce se nám vyvedla, počasí nám přálo, děti přišly se zasoutěšit, zahrát si, já si myslím, že úplně super. Baví tě házená? Jo, možná, jo, baví mě to hrozně. Možná se zkusím zeptat, jestli budu moct.